Přiletěli jsme do Chorvatska, abychom zjistili podrobnosti o klubu českých seniorů na Jadranu, který založil generální ředitel Vítkovice Tours inženýr Zdeněk Honek. Zajímalo nás zejména, jaký bude program. Zakladatel pan Zdeněk Honek nám poví více. Tak tohle to je Promojna, jedno z kouzelných míst na dalmatském pobřeží. Právě do tohoto nádherného prostředí bych chtěl pozvat seniory z České republiky, aby tady jezdili jako domů a udělat pro ně senior klub, český senior klub, kde bude veškeré zařízení připraveno pro to, aby se tady jednak cítili dobře, ale jednak, aby tady byli zabezpečení po stránce lékařské, po stránce zábavy, zážitků a hlavně, aby je načerpali hodně zdraví, protože Promojna je optimální místo pro procházky, pro načerpání sil a obnovu kyslíkové bilance v plících. Já bych řekl, je to taková přírodní lékárna, takže z těchto důvodů já bych rád jeden objekt vyčlenil pro seniorku, český seniorku a prostě vozil tady české seniory. Čili z tohoto důvodu my ten program připravíme tak, že měl by tady na místě být stále lékař. Další věc, chtěli bychom tady mít ty základní přístroje pro zjišťování stavu zdraví. Přístroj na měření cukru třeba nebo přístroj na měření strážlivosti krve. Takže všechny takovéto věci, aby ten člověk řekl, aha, když se mi něco stane, tak tady mám okamžitou nějakou pomoc. Navíc k tomu chceme dát svého delegáta, který by se staral jenom o tyto seniory, který by pro ně organizoval tady výlety, zábavu, prostě všechno a případnou péči, když by se náhodou něco stalo. Ve spojitosti se zábavným programem Klubu českých seniorů na Jadranu pan Honek zmiňuje fungování přilehlého Neptun klubu, který se stará o vyplnění volného času zejména dětí s rodiči a seniorů s vnoučaty. A to máte vidět, jak oni se i rozparádi tady, ti seniori s těmi vnoučaty, jak je to nádherné, odjíždějí nadšení. Takže to je další možnost zapojení jak těch vnoučat, tak těch seniorů do tohoto Neptun klubu. Samozřejmě pro ty seniory tady chceme udělat různé legrační turnaje. Turnaj v Mariáši, šachový turnaj v Bleskovce a podobné věci, deskové hry. Taky předpokládám, že mezi ty seniory každý týden by přišla nějaká celebrita, která navštěvuje naše Neptun kluby. Když jste viděli a měli jste možnost letět s paní Borhiovou, že určitě, když by na to přišlo a už tady ty seniori budou, a pokud by tu byla nejenom ona, ale i další, jezdí tady velice rád Petr Nárožný, jezdí tady Petr Kostka, jezdí tady další a další a další umělci. Takže oni velice rádi přijdou a povykládají si s těmi seniory, vyfotí, rozdají podpisy a podobně. Pan Honek představil svoje představy projektu Klubu českých seniorů na Jadranu také známým lidem. Chci se zeptat, co byste řekli na takovou věc, kterou připravujeme, a to český senior klub přímo na břehu moře. To znamená vyčleněný jeden objekt, ve kterém by byli seniori ubytováni, ale zároveň, kde by se měli možnost dovědět řadu nových věcí. To znamená práce s internetem, lékařské nějaké přednášky. Byl by tady lékař, který by pečoval, nebo zdravotní služba pečoval o seniory, kdy by oni měli možnost prakticky v každém momentě zasáhnout. Je tady řada dalších možností, společenské zábavy, ale speciálně na tuto skupinu. Já bych popřála bych, aby se projekt vydařil, aby bylo co nejvíce spokojených seniorů, aby sem co nejvíce lidí jezdilo, aby si odnášeli nezapomenutelné zážitky a vzpomínky, aby měli bohatý program, který jistě vymyslíte, jak vás znám, tak máte spoustu úžasných nápadů. Aby pak přijeli domů a když by si vezmou album a prolistujou si, jaká byla dovolená, tak na to vzpomínali opravdu jakoby se srdcem na dlani a vychvalovali si to a pak se sem rádi znovu vraceli. Tak já souhlasím s tím, co říkala Lucka, je to tady úžasný, ať už co se týká podnebí, klimatických podmínek a tak dále, ale co se týká toho sportu,
Tak tady shledávám zase jen samé výhody, protože přímo tady konkrétně vede nádherná promenáda přímo kolem moře, která je ideální na běhání, na různou pěší turistiku, na procházky. Teď je třeba i mezi staršími lidmi populární takzvaný Nordic Walking, kdy si pomáhají hůlkami, což na pohybový aparát naprosto dokonalá, úžasná věc. Úplně nejideálnější z mého pohledu je, když si člověk ráno přivstane tak jako já a jde se proběhnout tady právě kolem moře, kde je ten vzduch úplně naprosto fantastický, nadechá ty zdraví látky z ovzduší, jako je jod, sůl a tak, takže pro zdraví člověka, pro pohybový aparát naprosto úžasná věc. Já jezdím do Baška Vody a do Promajny celý léta a jak si jak populace stárne, tak registruju, jak přibývá seniorů. Ostatně já jsem senior. A potěšilo mě, že někdo si to všimnul taky, že pro ně něco vymyslel, nějakou specializovanou dovolenou. Pro mě samozřejmě to moře je ozdravný, jako vnímám ho jako živel, ze kterého jsme kdysi vylezli a vždycky, když tam se jim týden 14 dní, tak se mi spraví spousta metabolismů v těle, upraví se sole, upraví se všechno, dýchám čerstvý vzduch a jsou to takový lázně zadarmo. Právě sedíme v našem budoucím klubu českých seniorů na Jadranu, kde předpokládáme, že čeští seniori budou velice rádi jezdit. No a máme tady hosta, je to pan Petr Nárožný. No tak, já jsem taky senior, tak bych se mohl jezdit a třeba sem někdy přijedu. Obecně si myslím, že vůbec ta myšlenka senior klubu je znamenitá, protože ono nejde jenom o koupání v moři, ono to zároveň funguje jako klimatické lázně. Já mám dojem, že jsme tenhle ten termín trošinku pozapomněli a že vyčistit si jaksi plíce v nádherném, trochu horském a trochu mořském vzduchu je ideální kombinace. A já k tomu doplním jenom to, že přeju tomuto projektu hlavně, to si přeju ze všeho nejvíce, aby nezůstalo jenom v plenkách, aby nezůstalo jenom u nápadu, aby se to skutečně zrealizovalo a aby spousta důchodců byla potěšena, aby si odnesla tu řadu nezapomenutelných zážitků a hlavně, aby to prospělo i jejich zdraví, jejich duchu, aby to třeba pomohlo k tomu, že tady budou na tom světě díl a budou spokojenější. Přeju vám, aby opravdu záměr, který tady pan šéf vymyslel, zdařil k radosti všech lidí, kteří sem přijedou. A já si myslím, že budou nadšení a že nadšení na to budou vzpomínat do smrti. To je obrovská vstřícnost a obrovský dar pro ně, ale určitě to zaslouží. Svůj názor vyjádřili také představitelé seniorských organizací, kteří se rovněž přijeli s projektem Klubu českých seniorů na Jadranu seznámit. Dovolte mi teda, abych diváky TV Senior.cz pozdravil i jménem svým. Naše krajská rada seniorů Moravskoslezského kraje obdržela pozvání o vyslání svých zástupců do destinace cestovní kanceláře Vítkovice Tours. A to, abychom se podívali, jaké jsou možnosti a podmínky pro rekreační pobyty seniorů a samozřejmě nejenom z Moravskoslezského kraje, protože se spolu se mnou tady přijeli další kolegové téměř z celé republiky. Pracovníci Vítkovice Tours představili svůj záměr vytvořit pro seniory České republiky takzvaný senior klub, který by byl provozován ve specifických podmínkách a se specifickým programem zaměřený ve prospěch seniorů. Zkrátka tak, aby seniorům jejich relativně krátký pobyt co nejvíce, zejména zdravotně, prospěl. Příklad tady třeba tohoto zájezdu, který nám byl nabídnut ze strany Vítkovice Tours, a kde teda je myšlenka ta, aby dobrá a kvalitní dovolená byla přístupná nejen aktivním lidem v aktivním věku, kteří si bezesporu zaslouží, ale i seniorům, kteří prostě tady toto velice ocení. A k tomu jsou zde vytvořeny úžasné podmínky, které se v podstatě nedají ani slovy vypovědět. Nedaleko Promajny díky zdejším ozdravným účinkům se známý český lékař profesor Švejcar podílel na vybudování ozdravovny pro děti. Optimální ozdravné podmínky poskytují vítr z pohoří Biokovo i mořský vánek prosycený jodem, solí a vhodnou vlhkostí. Vzduch je navíc provoněný silicemi. Zdejší pobyt může prospět i vám.